Kromě toho, že máte jedinečnou příležitost mě vidět bez kostkovaného saka, které nenosím jenom, když je venku 30 stupňů, moji kolegové říkají, že podle toho se pozná, že je vedro, že Dominik přijde bez saka, tak mě taky máte možnost vidět s prezentací, což mě zas tak často nevidíte, a ten důvod je prostý. Pokud chcete dělat svůj brand, tak potřebujete vypadat, že tomu rozumíte, a kdyby mě Jirka fotil bez té prezentace, tak to vůbec nebude vypadat, jako že vám něco přednáším, ale že tady jen tak stojím. Něco málo o mě, co jsem neřekl v těch 60 vteřinách. Utrpěl jsem poměrně dost klasického vzdělání, vystudoval jsem právnickou fakultu, ekonomickou fakultu a během covidu, abych se nezbláznil, tak jsem vystudoval MBA na Prime Institute v oblasti marketingu. 20 let se věnuju obchodu, z toho 15 v oblasti realit. A realitám se věnuju pořád, stále řídím naši kancelář Doma realitních makléřů a poměrně hodně konzultuju developerské projekty, a to, čím se bavím v poslední době nejvíc, je právě business mentoring. Jak už řekl můj skvělý předřečník, jsem nejsledovanějším realitním makléřem v letech 23, 24 a 25. Zní to strašně krásně a hrozně poš, ono to není tak těžký, on tam nikdo nebyl, takže mezi slepými jednooký král, stačilo se zúčastnit a hned jste byli první. Že? Takhle jsem jednou vyhrál zlatou medaili v přeboru Jižní Moravy v pingpongu, oni to nikde nevyhlásili, já jsem tam byl sám, tak mi dali zlatou medaili, já jsem šel domů. Pingpong hrát neumím, s LinkedInem to trošku umím. To, o co se snažím v poslední době, aby to nebyl jenom LinkedIn, takže společně s mým PR týmem se snažíme o takový velmi náročný úkol, a to je přesvědčit pražské novináře, že existuje i něco jiného než Praha. A že, světe div se, dokonce i mimo Prahu jsou nemovitosti. Jo? A jde to pomalu. Takový jednoduchý dotaz. Kdo z vás má brand? To vypadá nadějně. Kdo z vás má více jak 10 milionů na reklamu ročně? To je podobný, že? Kdo podniká, nemá prachy, no. No, tak od těchto firm se nemůžete vůbec, ale vůbec ničím inspirovat. Tihle všichni mají víc než 10 milionů na reklamu. Víte, jak poznáte takovou firmu? Je to hrozně jednoduchý, stačí, když ukážete její logo a všichni, jak tady sedíme, tak ví, co dělají. Jo? Když vám ukážu tohleto logo, tak málo kdo z vás si řekne, aha, to je ta kvalitní voda, kterou mám pít, abych byl v pohodě. Že? Jo? Jedna z věcí, kterou bych dneska rád říkal, nepoužívejte moc AI. Já si budu hodně často protiřečit v té prezentaci, takže pokud chcete takovouhle hezkou ilustraci, tak tohle je prompt, který vytvořil ten předchozí slide. Můžete si ho vyfotit, docela se hodí. To, o čem se budeme dneska bavit, je, jak ten brand udělat, pokud nemáme těch 10 milionů, nebo aspoň zatím je nemáme. To znamená udělat ho trošku levněji. Jo. První a nejdůležitější věc, kterou vždycky říkám, je to vaše jméno. Máte jenom jedno, tak se k němu chovejte slušně, nebo se vám vonosí. Jo. A zaznělo tady, když jste viděli moje pozadí na monitoru, že tam bylo uklizeno. Jo. Většina brandů menších firm vypadá fakt strašně. Jo. A naštěstí lidi přestali používat word art. Ti starší z nás si pamatují, když první brandy vznikaly ve word artu. A vzniklo známé čínské pořekadlo: dobrý brand je za 1000 juanů, blikající za 2000. Jo. Dneska už to naštěstí nebliká, ale vypadá to dost podobně strašně, protože, světe div se, Canva v základu pro každého zdarma, že? Bohužel většina z nás nemá jako hlavní obor grafický design a podle toho vypadá většina brandů. Nechci nikomu šahat do svědomí, ale podívejte se touto optikou dneska, až přijdete do firmy, na svůj vlastní brand. To znamená, první, co potřebujete, najmout nějakého grafika, který aspoň trošku rozumí tomu, co dělá, aby to mělo aspoň trošku styl. Jo. Není to tak drahý, nepotřebujete na to 10 milionů a na první dobrou budete vypadat výrazně profesionálněji, než bez toho brandu. Aby to nebylo jenom o mně, když se podíváte na Jirku, vidíte jediného obrandovaného fotografa v České republice. Až budete na další akci a nebude jí z nějakého neznámého důvodu fotit Jirka, tak si všimněte, že toho fotografa poznáte maximálně podle toho, že má na sobě foťák. Kdybyste, nedej bože, ho chtěli kontaktovat, tak nemáte šanci si vůbec vzpomenout, ani ho najít, ani nic. Když se podíváte na Jirku, zjistíte, že tam je Ju. Když zadáte Ju,
do Google, vygooglite Jirku. A nebo když nemám 10 milionů ročně, jak už tady padlo, máte svůj obličej. Jo? Mimochodem, to je unikátní brandová věc. Jo? Váš obličej mají jenom asi 4 lidi na světě. Jo? To je geneticky prokázaný, že někde na světě běhají 3 lidi, kteří jsou stejní jako vy. Je velká pravděpodobnost, že už měli nějakou plastickou operaci, váží jinak, měří jinak, takže stejně ten celý vizuál bude trošku jiný. Máte jméno, máte velkou výhodu, pokud se jmenujete Dominik Ženatý, jsme v České republice jenom 2. Někteří to mají horší, že? Nebudu pana Nováka jmenovat. Máte vaše know-how. Při troše štěstí jste během toho vašeho biznisu se něčemu přiučili, něco naučili a něco umíte. To je taky součást vašeho know-how. A máte nějaké zkušenosti, z největší části jsou to ty zkušenosti z toho, kdy jste si během podnikání rozbili ústa a můžete někomu tuhletu skvělou zkušenost přenést. Tak tohle je obsah vašeho brandu, pokud nemáte těch 10 milionů na to, abyste během příštího roku všem namlátili logo Coca-Coly do hlavy a všichni věděli, že pokud chtějí zábavu, potřebují Coca-Colu. Dobrý obsah je potom ta druhá část toho brandu. To znamená, pokud neodvádíte kvalitní práci, doporučuji se vaším brandem nezabývat, webové stránky stáhnout a pokud možno si LinkedIn nezakládat. Všechno, co tady říkám, funguje pouze a jenom pokud děláte práci, za kterou vás nezavřou, která je kvalitně odvedená a to, co jste slíbili, jste taky dodali. Všimněte si toho, že ty lidi, kteří dělají práci, za kterou je můžou zavřít, případně odvádí nekvalitní práci, málo kdy mají veřejně kvalitně zpracovaný osobní brand. Většinou nemají ani webovky. V dnešní době sociální sítě, dřív jsme chodili po císařské cestě tam a zpátky a vykřikovali jsme, jaké řemeslo, že to umíme. Dneska to můžeme vykřikovat na sociálních sítích. Mojí oblíbenou částí je networking, abychom nebyli furt jenom v tom onlineu, je docela fajn se občas jít představit taky offline. Jedna z mých oblíbených součástí osobního brandu v dnešní době, byť jsem se dneska ráno na sociálních sítích od jednoho mého oblíbeného hejtera dozvěděl, že podcast má každý, kdo má díru do prdele, dámy prominou. I já mám podcast, jmenuje se Mentorská 20. Najdete ho na YouTube, Spotify i Apple Podcast v kvalitní produkci Jirky. Myslím si, že o podcastech uslyšíme víc po přestávce, tak já to přeskočím. A ten poslední bod je konzistence. Jo. To je taková věc, na kterou se podle mého v marketingu poměrně často zapomíná. A to je to, aby to bylo tak trošku stejný. Jo. Ti z vás, kteří mě znají delší dobu, vím, že celkem pravidelně nosím kostkovaný sako. Je vždycky modrý a je vždycky kostkovaný. Kdyby nebylo vždycky modrý a nebylo kostkovaný, tak prostě nebude fungovat. Kdybych se pokaždé představil jinak a ne svým vlastním jménem, tak to taky nebude fungovat. A ten brand nedostane to, co potřebuje, to znamená, nebude vůbec uvedený v život. Jo? Sami si to vyzkoušejte, běžte na 3 různý networkingy, řekněte tam po každý jiný jméno a ideálně i jinou firmu. Ta kvalitně a odborně odvedená práce, já si myslím, že se to trošku přeceňuje. Jo? A upřímně moje zkušenost je taková, že drtivá většina lidí tu kvalitu stejně nepozná. Rozhodně ji nepozná v době, kdy si ji kupuje. A protože doba je rychlá, tak se tím ani nějak zvlášť moc nezabýváme. Jo? Takže poměrně dobrá výdělečná cesta je ojebávání klienta, protože pokud máte dobrý akviziční kanál a zvládnete najít poměrně hodně nových klientů, tak je úplně jedno, co jim prodáte, důležité je, že zaplatí. Jo? Ideálně dopředu. Čím méně kvalitní produkt prodáváte, tím více potřebujete zaplatit dopředu. Jo? Oni vám pak nezaplatí, když na to přijdou. Pokud to chcete dělat tak jako já, doporučuji se tomu ojebávání trošku vyhýbat, protože ono nevede k doporučení. A doporučení, pokud se budeme bavit o osobním brandu, o tom, že vaše jméno má fungovat tak, že když někam přijdete, tak ty lidi ví, kdo jste. To je mimochodem ultimátní cíl toho, proč budujete osobní brand. Jo? Protože pokud někam přijdete a ty lidi ví, co děláte a že děláte kvalitní a odborně odvedenou práci, tak jste ušetřili ale strašně moc peněz. Protože vaše druhá cesta je, že se budete snažit ty lidi bombardovat reklamou tak dlouho, až jim to namlátíte do hlavy. A to jsme v té kategorii 10 milionů ročně v marketingovém rozpočtu. Mimochodem, pokud děláte svoji práci dobře, kvalitně a profesionálně,
tak nemáte problém s tím, co budete dávat na sociální sítě. Pokud děláte něco, za co se tak trošku stydíte a vlastně byste byli radši, kdyby to nikdo nevěděl, tak s obsahem na sociální sítě budete mít velký problém. No a nejdůležitější tady z toho všeho je ten poslední řádek, a to je to, že se snažíme tu práci odvádět kvalitně a dokonce i tam, kde to ten klient nevyžaduje. To je na pomezí masochismu, protože ve své podstatě vy utrácíte peníze za něco, do čeho vás klient ani nenutí, že byste ty peníze utrácet měli. To, v čem se to vrátí, je to, že ten klient bude nadšenější, než čekal, a váš osobní brand bude sám šířit. Jinými slovy, to, že dodáváte kvalitu i tam, kde to klient neočekává, je marketingový náklad. A je to výrazně levnější než reklama na sociálních sítích. Proč musí být ten člověk nadšenej, je jednoduchý. Sami sobě odpovězte na otázku, kdy jste někomu vyprávěli o nějaké službě nebo produktu, se kterým jste tak nějak byli spokojení. Sociální sítě. Za mě svatá trojice těchto tří. Pokud máte jenom jednu, nestačí to, pokud máte dvě, taky to nestačí, pokud máte tři, je to docela dobrý základ online prezence. To, co je na tom zajímavé, je, že já jsem dřív říkal, že to je rozdělený věkem, dneska nejvíc tvrdím, že to je rozdělený IQ. Bohužel je to seřazený od nejvyššího IQ po nejnižší. Ti z vás, kteří mají jenom Facebook, tak vás lituju, přečíst ty komentáře, to je fakt peklo. Já u většiny příspěvků dříve nebo později skončím tím, že ty komentáře zakážu, protože jakmile se to dostane mimo moji sociální bublinu, tak to začíná být hodně zajímavý. Pokud si chcete zvednout náladu, běžte na LinkedIn, dozvíte se tam něco zajímavého, většina lidí se tam pochválí, navíc to krásně funguje, protože ti, co se pochválí, tak ti druzí jim gratulujou, je to takový hezky pozitivní. A pokud to zrovna nejsou moje provokativní příspěvky, tak málo kdy jsou tam hejty. No a Instagram je kouzelný, pokud rádi fotíte, točíte, ideálně pokud rádi fotíte sebe nebo točíte sebe. Funguje to i pokud rádi točíte svoje psy, děti. Jo. Čím jste hezčí, tím jednodušeji to funguje. Pokud nejste hezčí, najměte si Jirku, on má takový skvělý programy, budete hezký. Jo. Networking. Za mě v podání většiny lidí totální mrhání časem a naprosto neproduktivní čas. Jo. Pro většinu lidí je to příležitost, jak chvíli zapomenout na to trápení, který je čeká ve firmě. Jít se podívat mezi cizí lidi, oni se většinou usmívají, že jo? To je taková ta věc, kterou děláme, když chceme vypadat přátelsky, tak se usmíváme. Jo? Lidi, kteří se neusmívají, vypadají jako, že mají zbraň a nějak nám budou chtít ublížit. Lidi, kteří se usmívají, jsou nám přátelští. Tak se na sebe 3 hodiny usmíváme a jsme rádi. Jo? To je skvělý, pokud máte extrémní nadbytek času. Jo? Pokud nemáte extrémní nadbytek času, věnujte před networkingem čas výběru toho networkingu. Vyberte si, kam jdete, přemýšlejte nad tím, s kým se potkáte a s kým se propojíte. Jo? Já jsem dřív býval expertem na mrhání časem tím, že jsem přišel na networking, nadšen tím, že reality jsou služby pro každého, tak jsem se chtěl s každým sejít. Jo? Kromě nevratných poškození mozku, který mi způsobily schůzky s těma všema lidma, tak to bylo taky kolosální mrhání času, protože drtivá většina těch schůzek je úplně k ničemu. Jo? Děkuju. Toho si vážím. Podcast, tady vidíte krásné selfie z toho, jak to vypadá, když podcast natáčíte s Jirkou. Tak, jak jsem říkal na tom začátku, pokud chcete mít podcast, je to krásná věc, která funguje velice zvláštním způsobem, protože vlastně je to social proof, neboli prokázání toho, že jste odborníkem, ale prokážete to sami sobě, že natočíte podcast sami se sebou. Jo? Přesto to na ty lidi působí, jako že jste ve studiu, v televizi a že přece tomu musíte rozumět, protože jinak by vás do toho studia nevzali. Jo? A aby to samozřejmě fungovalo, nemůžete natočit podcast u sebe v obýváku na svůj iPhone, ale potřebujete to, řekněme, trošku profesionálněji uchopit, aby to mělo hezký zvuk, aby to hezky vypadalo, aby taky trošku někdo věděl, jak ten podcast má vypadat. V tomto klubu máte výhodu, protože se naštěstí máte koho zeptat. No a jeden z dobrých bodů, který doporučuji jako takové koření nebo třešničku na dortu,
přidat do toho mixu toho osobního brandu, je trošku taky dát najevo, že jste člověk. Jo. Ono, když ten biznisový portrét postavíte celý ten brand jenom na tom, že jste úžasní, skvělí a jaký výborný služby a produkty dodáváte, tak to působí trošku jako reklama a ne jako brand. Jo. Ta největší pravda, která je, lidi nekupujou značky, kromě těch, co mají těch 10+ milionů na to, aby vás přesvědčili o tom, že těch $6, které to dítě smontovalo v Číně, má hodnotu 45 000 za nový iPhone, tak musíte investovat hodně do té reklamy. U nás lidí, pokud chceme vypadat lidsky, je rozumný, pokud k tomu přidáte něco lidského. Jo? Zejména některé mladší ročníky žen k tomu přidávají za mě dosti neunikátní věci, protože ve finále jako, nevím, spoře oděný realitní makléř, jestli je to důkaz toho, že to je odborník, těžko říct, nechávám. Za mě to nejlepší váš koníček. Jo? To je úžasná věc do osobního brandu, protože velmi pravděpodobně, my jsme tady všichni podnikatelé, takže na koníčky moc času není. No ale tak vzpomenete si, že jste v mládí něco dělali rádi předtím, než jste začali podnikat, že? Jo? Tak na to vzpomeňte, vytáhněte staré fotky a použijte to jako mix do toho osobního brandu. Jo? Protože vás to hrozně zličtí a navíc to krásně k vám přitáhne ty lidi, kteří se o něco podobného zajímají. Jo? Moje hobby je curling. Pokud dám do toho osobního brandu curling, celkem logicky se ke mně začnou přitahovat ostatní curleři a máme spolu nějaký téma, o kterým se nám bude dobře povídat. Jo? Takže pokud váš budoucí klient má podobné hobby jako vy, tak máte z půlky vyhráno, protože si máte o čem povídat. Úplně stejně funguje lokalita. Jo? Někde žijete, někde pracujete, při troše štěstí je tam něco aspoň trošku zajímavého, tak se nebojte znovu to přimíchat do toho osobního brandu. Napište o vaší obci něco hezkého na Facebook, na Instagram, na LinkedIn. Řekněte, proč tam žijete, co je tam hezkého, co se tam dá zažít. Jo. Podobně unikátně samozřejmě funguje rodina, firma a tak dál. Prostě ty věci, které máte jenom vy. Tak mám pro vás jednu smutnou zprávu. Dovolil jsem si tento můj oblíbený citát lehce předělat pro účely osobního brandu. Když se půjdu zeptat nahodilého člověka někde tady před hotel, jestli vás zná, co mi odpoví? Když se půjdu zeptat někoho, kdo spadá do skupiny vašich potenciálních klientů, půjdu ho vyhledat a zeptám se ho, kdo jste. Bude to vědět? To je ta nejpodstatnější otázka. To, že vás nezná někdo na ulici, není vůbec podstatný. Nejste ani Coca-Cola, ani Amazon, ani Apple. To podstatné, co je, aby v té skupině, a tady nezbytně nutně potřebujete vědět, kdo je skupina vašich potenciálních klientů. Pokud to nevíte, tak nemáte jak s tím pracovat. Ale v té skupině všichni musí vědět, kdo jste a co děláte. Pokud to nebudou vědět, nemají šanci si vaše služby nebo produkty koupit. Je to hrozně jednoduchý a přesně takhle to funguje. Víte, kolik informací dostane běžný člověk v průměrném dnu v dnešní době? Je to 25 000 konkrétních informací. Kolik z nich je informace o tom, co děláte? Kolik z nich je informace obsahující alespoň vaše jméno? Pokud jste v součtu sociálních sítí pod 30 příspěvky týdně, tak to přestaňte dělat úplně a ten čas věnujte dětem nebo nějakému hobby. Je to zbytečný. To, že dáte jednou za týden něco na Facebook, tak jste 7x 25 000 informací ku jedné. To nebude fungovat. To, co funguje dobře, je rozšiřování sítě.
Síť, network, tady na networkingu, že? Všichni víme. To jsou ty kontakty kolem vás a já tvrdím, že ta síť je tvořená lidma, kterýma, když řeknu vaše jméno, tak ví, kdo jste. To znamená, moje síť jsou ty lidi, kterým, když řeknu svoje jméno, tak ví, kdo jsem, v lepším případě i to, co dělám. To je úplně krásný. A vaší povinností jako podnikatelů je tuhle síť rozšiřovat. Pokud to nebudete dělat, bude ta síť pořád stejně malá. Mně dobře funguje vyhledávání pomocí cílovky. To znamená ne, že se zběsile snažím spojit s kýmkoliv. To byly ty moje pokusy sejít se všema na tom networkingu. To nedopadá dobře. Jo? Nedopadá to dobře ani na sociálních sítích. Jo? To znamená, hledám ty lidi, kteří potenciálně můžou být se mnou v nějakém propojení biznisově. Vždycky se všema se propojuju online. Jo? Já mám tu výhodu, že člověk, který nemá aspoň LinkedIn, Facebook nebo Instagram, nemá nejmenší šanci pochopit, co dělám za biznis. To znamená, je to pro mě nepodstatný člověk, není součástí mojí cílovky. Takže já se s každým, s kým se potkám, propojím online. Jo? Jeden malý tip, ať si odnesete něco zajímavého. Tady máte takový seznam, jsou tam jména, zadejte je do své oblíbené sociální sítě, požádejte ty lidi o propojení. Pokud to uděláte méně než 5 hodin poté, co jste jim slezli z očí, máte zhruba 84% pravděpodobnost, že se s váma propojí. Jo? Když to uděláte ještě během toho meetingu, je ta pravděpodobnost skoro 100%. Já samozřejmě vím, že nikdo z vás teď není na sociálních sítích, věnuje mi plnou pozornost, ale světe div se, když to tam naklikám, tak než odejdu, tak se to spojí. Jo? Dobrý je networking na rozšiřování sítě, musí se na to trošku opatrně. A v neposlední řadě se dobře rozšiřuje síť, pokud jste aspoň trošku zajímaví. Tak se snažte být trošku zajímavý. No? Pomáhá to. S čím začneme dnes odpoledne? Abyste mohli se trošku posunout kupředu a nebylo to tady jenom takový plácání. Když zvládnete tyhle 4 věci, máte z půlky vyhráno. Jo? Začněte na sociální síti, kterou máte rádi. Jo? Pokud jste naštvaní pokaždé, když vám někdo pošle zprávu na Instagramu a ani nevíte, na co máte kliknout, abyste si ji přečetli, poté, co vás iPhone upozornil, Instagram není vaše sociální síť. Jo? A je dobrý se trošku zamyslet nad tím, jestli na té sociální síti, jako je vaše cílovka, dneska je to tak promíchaný, že bych nad tím z první dobré nepřemýšlel. Jo? Zvolte si formát. Pokud se rádi fotíte, dávejte tam fotky. Pokud rádi fotíte něco jiného, dávejte tam fotky. Pokud rádi natáčíte videa, dávejte tam videa. Pokud máte spisovatelské střevo a rádi píšete, pište. Jo? Je to stejné jako u těch sociálních sítích. Pokud se roztřesete pokaždé, když vylezete před kameru, prosím vás, netočte videa, bude to strašný a nebude to mít žádný efekt. Jo? Jestli vám někdo říká, že video je formát budoucnosti, ano je, ale pokud se tam takhle klepete, tak to stejně nefunguje. Jo? Je lepší se neklepat a v klidu napsat text. Jo? Bude to mít ten efekt. Moje oblíbené pravidlo 30-30-30, to jsou 3/3. Jo? V jedné o biznisu, ideálně pozitivně, v jedné o sobě, ideálně ve spojení s tím biznisem a 1/3 máte na to, abyste přilákali pozornost něčím, co se týká vašeho hobby, vaší lokality, je to nějakým způsobem zajímavé a trendy téma, nebojte se k němu vyjadřovat. A 3 posty týdně. To poslední slovo té poslední věty je nejdůležitější. Jo? Jestli to chcete změnit, změňte to na 4. Jo? A na sociálních sítích jednoznačně platí pravidlo, že víc je víc. Abychom nebyli jenom pozitivní, tak tady jsou 4 věci, které prosím nikdy nedávejte ani na sociální sítě. Ideálně o nich nemluvte na networkingu a ideálně si je nechte domů do obýváku na rozhovor s manželkou. Jo? Ještě lepší je bavit se o tom sám se sebou ve sprše, to je úplně nejméně nebezpečný. Jo? Politika, náboženství, covid, očkování a podobné věci.
A AI texty nebo obrázky, pokud je vytváříte, dávejte si je do prezentace, nedávejte je na sociální sítě. Slíbil jsem, že si budu protiřečit, tak si můžete hezký AI obrázek prohlídnout na mém dnešním LinkedInovém postu. Já to trošku zrychlím. Jo, mě překvapilo, že nemám 3 hodiny jako obvykle. Jak často tvořit obsah, tak často, jak ho zvládnete. Běžci říkají, běžím tak rychle, abych si u toho zvládl povídat. Neexistuje nic jako moc obsahu, jenom když to přepálíte, tak zjistíte, že první týden zvládnete dát 7 příspěvků, čím jste vyčerpali na následujícího půl roku všechny svoje témata. Jo? Nedělejte to sami, čím víc toho děláte, tím víc toho delegujte, sežeňte dobrého fotografa, kameramana, copywriterku. Canva, velký přítel všech, co tvoří obsah, a ChatGPT nikoliv na to, aby to napsal za vás. Můj nejoblíbenější prompt. Přečti si moje poslední LinkedInové příspěvky a vymysli 10 nápadů na téma, o kterém jsem už psal, jinak. Jo? Já si jedno z nich vyberu, napíšu a je to. Posledních pár tipů na závěr. Inspirujte se mimo svůj obor. To znamená, koukejte se na lidi, kteří z nějakého důvodu podle vás to dělají dobře na té síti, kde jste. Inspirujte se třeba i na networkingu. Projděte si znovu 60 vteřin všech lidí, kteří tu byli, a těch, kteří vás zaujali, tak si vytáhněte to, co vás zaujalo. Zamyslete se nad tím, použijte to příště. Jo? Fotím. Pokud chcete dělat obsah na sociální sítě a ve vaší galerii je poslední obrázek z 36., nemáte šanci. Jo. Je to úplně jedno, co fotíte. Vyfoťte si vajíčka k snídani, zaparkovaný auto, strom, trám, cokoliv. Když to otevřete, on vás k tomu nějaký příspěvek napadne. Moje oblíbené něco si tvořím sám, něco kupuju. Velmi dobře mě funguje najatá copywriterka, která si vezme můj LinkedIn a přetaví ho do formátu na Instagram, na Instagramovou stránku, na Facebookovou stránku a na druhou Facebookovou stránku. Pak z toho napíše blogový článek a na závěr to pošle mému PR týmu, aby z toho udělali něco do novin. Já vytvořím ten jeden LinkedIn a takhle se rozběhne ten zbytek. To znamená, něco tvořte, něco si kupte. A pokud jste aspoň trošku systematičtí, udělejte si nějakou osnovu toho, co, kdy, kam budete psát. Použijte k tomu svůj oblíbený poznámkový blok. Pokud žádný nemáte, napište to na papír, ale napište si tam plus minus, co tam chcete dát. Jo? Když se nad tím jednou za týden zamyslíte, budete mít pak výrazně jednodušší to tvoření. A ty offlineové tipy, inspirujte se mimo svůj obor, choďte mezi lidi, buďte zajímaví, jo? Snažte se o to. No, krásný překlep. A udržujte vztahy s lidma. Jo? Má to jednu výhodu, můžete se jich ptát na zpětnou vazbu. Jo? To je za mě jako obrovský benefit. No a to je ode mě všechno, ten zbytek si přeskočíme. A kdo z vás mě ještě nemá na svém LinkedInu, je to vaše příležitost stát se o něco zajímavějším, rozšířit svoji síť o kvalitního business mentora. Děkuju.